každý miluje balón, takže nevidíme ani jiný důvod. Já myslím, že každý dítě nebo kluk chce vždycky kopat do balónu, takže musíte ho tam dát. Rozhodlo se mě, že jsem začal chodit do školky. Do školce jsem začal, jsme hráli s kamarádama fotbal, tak jsem se rozhodl, že začnu hrát fotbal. Jako první jsem hrál za Studulky a pak jsem začal za Duklu. Fotbal, to je skupina lidí, takže to je dobrý proti děti, který pak mezi sebou můžou být kamarádi, rad spolu, dovést vždycky na tréninky, i když prostě rodiči, já si myslím, že kolikrát tam neměli by být, protože jinak jsme všichni trenéři. Makej! To sport jako pro lidi je strašně důležitý, tě vyčistí hlava, kondice, všecko. Bez sportu podle mě se nedá žít. Dělali jsme kličky, bíjali jsme kolečka a pak jsme šli hrát fotbal proti sobě. Já si pamatuju Českou republiku, Nedvěd, Poborský, Šnicra. Obrovský talenty, ale teď mi vypadá, že možná ti děti hrajou míň fotbal. Ale já vidím, že tady, kdy Česko dokáže jít do mistrovství Evropy nebo Česku a už je ve čtvrtfinále, tak celý národ najednou se vzpomněl, že ať žije fotbal. A zkusíme dávat naši mladí do toho a třeba budeme vždycky do čtvrtfinále třeba i dále.